Dobrý večer. Vítám vás na dnešním představení, které nese název Harlekín. Očekáváte možná koncert, ale já říkám představení, protože tahle skladba, kterou napsal německý skladatel Karlheinz Stockhausen, je něco mezi koncertní skladbou a divadelním představením. Je to skladba, kterou napsal v roce 1975 pro svoji dvorní klarinetistku Američanku Susan Stephens, které věnoval nejen tuhle skladbu Harlekína, ale spoustu dalších skladeb pro solový klarinet. Tahle skladba je specifická v tom, že vyžaduje od interpreta nejenom hru na klarinet, ale zároveň také to, aby tancoval a dělal pantomimu. Karlheinz Stockhausen vymyslel skladbu, představení, která vlastně vrací zpátky do dnešních dnů postavu Harlekína, která vznikla v komedii Dell'Arte. A vlastně tahle postava prochází různými obdobími, jako třeba Endspiegel nebo Clown, Šašek. A v dnešní době je ta postava pomocí Stockhausena vnímána jako postava, která baví, dojímá, ale zároveň si dokáže udělat i legraci ze sebe i ze všech kolem. Karlheinz Stockhausen tuhle skladbu napsal velice detailně a já vám teďka ukážu v notách, co tím myslím. Je tam spoustu vysvětlivek a spoustu detailů, které já jako interpret musím dodržet. A je to opravdu velká bichle. Když jsem tu knížku poprvé otevřel, tak jsem si říkal, podívám se, co tam je. A byl jsem překvapen množstvím textu, který tam je. A ten text, který vidíte, tak to jsou v podstatě vysvětlivky toho, co ten interpret u toho hraní má dělat. A když přijdete k notovému textu, tak u těch not vidíte také text a to jsou vysvětlivky, co ten klarinetista u toho má dělat. Ještě abych upřesnil to, jak moc důležité je dělat to, co Stockhausen napsal. Je to tak, že když Stockhausen například na svém festivalu v Kerténu v Německu nechával hrát interprety jeho skladby, tak vždycky si vyžadoval generální zkoušku. No a traduje se, že na jedné generální zkoušce přišel jeden interpret, který hrál jeho skladbu a Stockhausen v polovině zatleskal a řekl, že dneska večer, pane, hrát nebudete, protože tahle ta pauza na téhle straně je jenom 16-tinová a vy jste hrál tu pauzu 8-tinovou, což je opravdu maličký rozdíl, ale prostě vyžadoval to, aby ten interpret hrál velice přesně. Po představení se mě vždycky všichni ptají, co je teda moje a co napsal Stockhausen a do jaké míry improvizuji. Snažím se zahrát to, co napsal Stockhausen úplně přesně do poslední noty a snažím se udělat veškeré ty instrukce, které jsou napsané, tak, jak je Stockhausen napsal. Zároveň ale je tam určitý prostor pro divadelní akci a vlastně to divadelní stvárnění různých charakterů je na mě. Je tam třeba charakter, který se jmenuje pedantický učitel a Stockhausen to napsal tak, že v první takt tohoto pedantického učitele bych měl hrát napravo pódia, nebo z pódia směrem napravo. Další takt je směrem nalevo. Další takt směrem napravo. A já vlastně tohle dělám, ale zároveň určitým způsobem toho pedantického učitele stvárňuji. Těch různých akcí je tam mnohem více a vlastně tohle je můj jakoby vklad do téhle skladby. Skladba sama má několik částí, které však navazují na sebe bez nějaké pauzy a je rozdělená do několika charakterů, které Stockhausen chce, abych stvárnil. První charakter je posel snění. Posel snění přilétá z výšin ve spirálách a neustane, dokud nestojí před publikem. Pak nastává část, která se jmenuje hravý konstruktér. Harlekín staví svoji melodii notu po notě a nedá si pokoj, dokud tu melodii nepostaví úplně celou. Místy se z něho stává zamilovaný lyrik. Prostě se zamiluje.
Také je další charakter, se jmenuje rozpustilý posměváček, kdy si dělá legraci ze sebe, ale i ze všeho kolem. Další částí je pedantický učitel, kdy učí svoji melodii a nedá si pokoj, dokud tu svoji melodii opravdu nenaučí tak, jak má být. Další částí je vášnivý tanečník. Harlekin celou dobu nějakým způsobem se pohybuje po pódiu, ale v téhle části je tak vášnivým tanečníkem, že začne zapomínat svoji melodii. V té melodii je čím dál více děr, až nakonec té melodie při tom vášnivém tanci zbyde jenom poslední nota. No a poslední část je takzvaný duch, který se točí, točící duch, tančící duch, který opět odlétá do výšin ve spirálách za zpěvu nebo za dlouhých výkřiků ptáků, kterých těch výkřiků je tam 13, až zazní poslední nejdelší výkřik ptáků a Harlekin opět odchází z pódia. Tuhle skladbu jsem cvičil velice dlouho, trvalo mi opravdu několik měsíců, než jsem dal dohromady pohyb a hudbu, což je u klasických muzikantů opravdu jakoby to nejtěžší, protože nejsme na to trénovaní. Kostým jsem si nechal speciální na to ušít a vlastně tohle představení hrávám docela často. Dneska to bude po 72. Přeju vám krásný zážitek.
Thank you.
Thank you.